polský ministr zdravotnictví vyzval výrobce potravin, aby ve Varšavě a Bruselu demonstrovali za svá práva. A také řekl, že žádná polská potravina Čecha nezabila. Zatímco český alkohol, Poláky ano. Česká strana údajné diskriminační kontroly odmítá. Jak válka vypadala, zjišťoval Patrik Kaiser. Jeden z mnoha ostrých článků dnešních polských médií. Titulek Češi vyhlásili válku polským obchodníkům. Česko podle tohoto článku používá taky pomocí níž napadá kvalitu polských potravin. 2 roky se snaží česká vláda očerňovat polské potraviny a výsledek? Polské jídlo se prodává stále dobře. Naši sousedé tak zapracovali na dalších omezeních. Například polští výrobci jsou povinni oznámit cenu 3 dny před uvedením. Ale Kačko. České orgány prý označují polské výrobky za nebezpečné právě jen kvůli jejich nízké ceně. A podle šéfa polských výrobců potravin je to diskriminace. A do sporu se vložil i polský ministr zemědělství Marek Savický. Nikdy jsem neslyšel o tom, že by jakýkoliv Čech měl zdravotní problémy po požití polských potravin. Za to několik Poláků zemřelo po českém alkoholu, který se prodává v Česku i Polsku. A Poláci prý mají důkaz, který diskriminaci potvrzuje. Má to být tento dokument České zemědělské a potravinářské inspekce. Ten nařizuje kontrolu pouze polských potravin, zejména masa, mléka, sýrů, ovoce, zeleniny, ryb a rybích výrobků, a to na celém území Česka. V dokumentu je několikrát tučně Jsi spokojená, jo? že cílem kontroly je vyloučení polských výrobků a zboží. Dokument, který vznikl až po uvalení sankcí na dovoz potravin z Evropy do Ruska. Normy v Ruské federaci jsou nastaveny jinak než v Evropské unii. Proto zde hrozilo zvýšené riziko, že potraviny určené původně pro ruský trh budou uplatněny v České republice a hrozilo zde i riziko, že tyto potraviny nebudou splňovat normy Evropské unie. Myslím, že to úplně zbytečně, že ta představka je celá zbytečná, úplně zbytečně vyrodila. Polský dovoz potravin v Evropě neustále roste, i přes skandály v minulosti. Namátkou to bylo například olovo v rýži, zelí s kyselinou mravenčí, vaječná moučka z bakterií E. coli nebo klobásy plné kostí. Jenže to našim nevadí. Wydaje mi się, że Czesi lubią polskie potrawiny. Tam jest spíše na tu zeleninu nebo